Chtěl bych vám říct něco o kovech v domácnosti a jejich recyklaci. Protože když se bavíme o recyklaci a o zero waste myšlence obecně, velmi často, a je to zvláštní, se kovy opomíjí a přitom se kolem nás s nimi ve skutečnosti dá dláždit. Je mi jasný, že před obědem všichni už jste unavený, pár přednášek už tady bylo, takže to pojmeme takovou hravou formou, jestli vám to nevadí. Možná nejlehce žertovnou. Jo? A začneme hrou, takovou velice jednoduchou. Já jsem, nevím, jestli to Michal zmínil, já mimo jiné dva dny v týdnu přednáším i na střední škole, učím mladý kováře zámečníky. Fungovalo to na ně, tak to možná bude fungovat i na vás. Zajímalo by mě, na úvod, tipnete si, kolik máte doma různých kovů? Kdo si myslí, že jich je tak kolem 5, zvedne ruku. 10, 20, jste uvědoměni, to se mi líbí. Tak jo, tak pojďme ke kroku 2. Co byste řekli, že u vás doma můžete běžně najít za kov? Hliník, výborně. Máme si na tabuli, hliník. Železo. A železo nebo ocel? Železo. Výborně. No, vzácných kovů. Co je to takový vzácný kov? Měď. Měď? Dál? Zlato. Zlato. Platina. Platina. Kde? Počítači. Možná trošku, jo. Ale jo, platinu vám uznám, dostaneme se k ní. Platina. To už jsme za pětku. Jdeme dál, 6. Rtuť. Rtuť. Výtečně. Tu najdeme kde? Výtečně. Něčem jiným než teplověru, protože mám třeba... To mají kusí nebo... V domácnostech, ve kterých je nějaký slaboproudář, se může nacházet rtuť ve formě spínače. Ale už se od toho taky ustupuje, ze zjevných důvodů. Tak, rtuť, někdo něco dalšího? Pardon? Olovo. Olovo. Olovo, no jejda. 8. Litina. Litina, děkuju. Litina tam je taky. Dál. Stříbro. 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 Ocel. Kdo říká ocel? Máme ji tam? Nemáme. Já budu hodnej a budeme brát ocel jako... A nebo ne, nebudu hodnej. Tak dál. Nerezová ocel. Přesně tak. Jo, aspoň tohle to rozdělení, my si potom řekneme, proč je to důležitý. Respektive takhle, přátelé, oficiálně mám 15 minut, takže budu mektat 15 minut, když vás to bavilo, můžu přetáhnout, nemusím. Je to na vás, řeknete, jo, baví nás to, chceme pokračovat, ne, nebaví nás to, chceme nebaví. Jo, tak. 12. Zinek. Zinek, nádhera. Takhle daleko se středoškoláci nedostali, už jste dávno za hranicí. Čem je zinek? No to by se zdivil. Ten je skoro úplně všude. Aha, jen tak na mátku, já jsem si sebou přinesl tuhle tajuplnou krabičku, která vám bude jednoduše demonstrovat, co všechno třeba. Výborně. Jste uvědomělí? Mám radost. Ocel. A na ní je... Pochopitelně. A je nějak jiné než jako pozemkovaný materiál? V domácnosti ne. V domácnosti ho nejčastěji najdete na konzervách, najdete ho na kování všemožném, na pantech, na vrutech, na hřebících, protože v dnešní době už se
prakticky velmi špatně zhání spojovací materiál, který není pozinkovaný. Častěji seženete právě pozinkovaný. A může to být i to žárový zinek, kdyby vás to zajímalo, to je takový ten stříbrný, co vidíte na lampách, anebo galvanický zinek, a to znáte určitě taky. To je, opět zapátrám v krabičce, a teď doufám, že jsem to nevyhodil, a to je toto. To jsou takový ty divně žlutý vruty, nebo i panty. Když se tady rozhlídnete po oknech, já to klidně nechám kolovat, tak uvidíte, že na některých pantech nebo zámcích je ten zinek klasický stříbrný a jinde je tenhle ten žlutý galvanický. Jo, může mít více barev, ale pořád je to zinek. Tak, 13. Cín, pochopitelně cín, rozhodně cín, děkuju. 14, já vás ještě nenechám. Kdo říkal? Kdo to byl? Já vás obejmu, až skončí přednáška. Můžu? Za odměnu. Kde ho najdeme? Výtečně. Věděli jste to? Wolfram. Wolfram, neboli vlčí špína, jak to nazvali němečtí hutníci, když se s ním ve středověku potkávali v dolech a hrozně jim lesl na nervy, protože byl všude, bylo ho hodně a byl tehdy k ničemu. No co by za něj dneska dali, že jo? Jo, Wolfram. Nebo taky tungsten občas. Wolfram je to německy, tungsten je to anglicky. Jestli si nevymýšlím. Tak, teď už to bude složitější, protože takový ty hlavní už jsme vybrali. Kdo si myslí, že je litium kov, zvedne tlapku. A máte pravdu. Litium je velice zajímavý kov ve skutečnosti. Nejenom, že je to nejlehčí kov, je to druhý prvek hnedka po vodíku v periodické soustavě. Prvků plave na vodě, taky lehoučké litium, skvěle drží, udržuje elektrickou energii a mimo jiné katalyticky je schopno rozkládat vodu na kyslík a vodík, když ho tam ponoříte, taky krásně hoří. To neskoušejte. Mimochodem je to přesně ten důvod, proč vám říkají, abyste nevhazovali baterie do ohně. Litium strašně rád hoří. Tohle je typický příklad litia ve vaší domácnosti. Jo, baterie. Dám ji na stranu, protože vy víte, protože jste osvícení, že můžete mít doma buď to baterie litiové, ty lepší, modernější, anebo klasické, alkalické. Kdo říkal? Výtečně. To se mi líbíte, člověče. Takže 16, máme nikdo. Dostanu se k němu, jak se dostanu? Titanové pánové. Taky můžou být, správně. Titan, mě za chvilinku přestane stačit tabule, jo? Ale myslím si, že už to bude pomalinku stačit proto, aby jsme si uvědomili, kolik vlastně těch kovů doma máme. Kdybychom je chtěli zodpovědně nějak třídit, likvidovat a nějak s nimi pracovat, tak co vlastně proti nám stojí? A to jsem se ještě ani pořádně nedostal ke elektroodpadu. To jsem ho vlastně záměrně celou dobu vynechával. Tamhle kolega zmínil, že v elektronice je spousta kovů. Ještě jsme tam nějaké nezmínili. Takže, vidíte na to? Nevidíte. V elektronice ještě. Dumejte. Kobalt. Ale jo, já vám ho uznám. Kobalt vám uznám. Spíš ho pravděpodobně potkáte v domácnosti ve formě ve skle, jako oxid kobaltu, který barví sklo na modro, ale může tam být. Tak v tom případě dál. 19. Připravíme se i na 20. Chcete na pověru? Jmenuje se taky jedno nákupní centrum. Výborně. Výborně. Kdo věděl, že to je kov? Nikdo? Pane, dobře. Palladium je taky kov. Kde byste ho našli nejčastěji? To je správná odpověď a v domácnosti. V
mobilních telefonech nejčastěji. Tak, hliník, železo, měď, zlato, platina, rtuť, olovo, litina, stříbro, ocel, nerezová ocel, zinek, cín, wolfram, litium, nikl, titán, kobalt, paládium. A určitě bychom ještě ten 20. dali dohromady. Tohle to všechno máte. Teď jsem to měl v ruce. Je to pravda? Ten by měl být taky tady, pokud je. Tak tam dáme ten 20. hořčík, a protože bychom tím nezabili celou hodinu, tak se posuneme do oblasti, co s tím. Já jsem vám ještě přinesl tady různé ukázky typických domácích kovů, s kterými se běžně člověk doma potýká. Toto. Jasně, hliník. Jo? Tuhle jsem se setkal s člověkem, který opravdu pečlivě třídí a recykluje úplně všechno. Úplně všechno a z tohohle byl zoufalý. Říká, já nevím, co s tím. Nikde to nechtějí. Sběrný suroviny. Dál bývá taky problematický bod na recyklaci toto. S tím jste se taky setkali a taky to máte všichni doma hojně zastoupeno. Skoro bych se vsadil, že tím všichni můžeme doma dláždit. Jo, kabely, kabílky, redukce, prodlužovačky, protože za tu dobu, jak postupují technologie, tak máme kabely na USB-A, USB-B, CD, malý, velký, střední, hranatý, šišatý. Některý jsou obyčejní, takže na nich není zlato, některý jsou ty lepčejší, takže na nich je zlato. Co s tím? Kdo to ví? Tak se k tomu dostaneme. Vy máte několik možností, jak pracovat se svými domácími kovy. Samozřejmě pokud odhlédnu od toho, že můžete zvolit nezodpovědný přístup a všechno to sypat do sběrného odpadu, směsného, tak s tím můžete pracovat ekonomicky nebo kreativně. A můžete si domácí kovy rozdělit do takových dvou základních skupin a jedna je volná, druhá je vázaná. Volné kovy jsou jednoduché. Když máte hřebík, je to volný kov. Je to ocelový hřebík, dám ho na hromádku, žádný problém. Když máte hliníkovou plechovku, dám ji na druhou hromádku, je to hliník, je to hliník. Nemusím se s tím dál zaobírat. Pak dochází k situacím, kdy potkáte kovy vázané, které jsou součástí nějakého výrobku a ve vašich silách není efektivně je rozdělit. To prostě nejde. Strávili byste na tom celý život. Ani byste stejně tak třeba baterie. Jo, je tam více rokovů, to je jedno který v tuhle chvíli, ale mělo by se to recyklovat zodpovědně, mělo by se to zodpovědně rozdělit na ty jednotlivé kovy, ale není to ve vašich silách. Jo, tady nastupují specializované firmy. Stejně tak, pokud se dostanete do kontaktu s věcmi typu zapalovač, tak pokud jste někteří opravdu zodpovědní recyklátoři, tak koukáte na zapalovač a říkáte si, co s ním mám dělat. Je tam kov, je tam plast, vevnitř je ještě něco, všechno je tak jako to, tak teď mám vzít kleště a rozebrat to na kusy. Ne. Není to ve vašich silách, netrapte se tím. Máte potřebu ruku. Otočíme to. Jenom to otočíme vzduch nahoru. A nebo to. Děkuju. Jo, jasně, takhle to skvělý. Věřím tomu, že jsi na tuto činnost překvalifikován, ale pomůžeme si teď. Tak, co s těmi domácími kovy můžeme dělat? Tady už padly sběrné suroviny. Sběrné suroviny jsou bezva, za nás to fungovalo. Ale co já vím, tak už jsou spíše na ústupu a rozhodně nefungují tak, jak fungovaly dřív. Pokud se bavíme o sběrných surovinách jako o kovošrotu, tak tam vám vezmou jenom něco a jenom v nějakém určitém stavu. To je potřeba vědět. Jo? Máte řadu možností, jak se toho kovu zbavit vhodně a je potřeba mezi tím volit. Máte sběrné suroviny typu kovošrot, šroťák, každý asi nějaký znáte. Máte sběrné dvory,
Víte, kde máte nejbližší sběrný dvůr? Výtečně. Ty jsou důležitý. Máte další věc, kdo si vzpomene, kdo mi napoví někdo? Kontejnery, ano. Kontejnery, jakou mají barvu? Výtečně. Výtečně. To je strašně blbý nápad, mimochodem. Jo? Oni dokonce existují i speciální pytle na kovový odpad, který můžete sehnat ve zvláštních obchodech, a ty pytle jsou červené, jako tamhle kolegova mikina. Ty jsou červené, ale kontejnery na kovový odpad jsou šedivý. Proč? Nikdo neví. Navíc nejsou všude. Teprve se zavádí a taky tam nemůžete dát všechno. Tak. Sběrná místa. Jo, zahrneme to jako pod sběrná místa. Sběrná místa. Tak, na páté. Já vám dávám se opřed obědem takhle. Kdo má hlad? Nikdo? To všechno jedený, nepropadný, nespoňkaný. To je prostě. Nějaký další nápad? Co s tím? Svozy odpadu, něco jako železné neděle, výtečně. To je dobrá poznámka, protože to třeba taky je ve větších městech na ústupu, aspoň pokud já vím. Dřív se tomu říkalo železná neděle, v Praze už jsem ji nepochopitelně pamatuju. Ale v malých městech to frčí, což já neposoudím, protože bohužel jsem tady. Já jim mám příští neděle. Jo, super. Svozy odpadu. Pa, pa, pa. Rada, za šesté. Nápověda, bude se to odehrávat tadyhle vedle. Můžete s těmi kovy kreativně pracovat. Jo, můžete je využít sami pro sebe. Protože kovy, tím, že to je... Pardon? Já si klidně nechám tady... Já si řekl, že tady si ještě urám nějaký drahý kov z toho mobilu. Teoreticky je to možné. Já se k tomu dostanu, jestli dostanu šanci časovou, tak se k tomu dostanu, ale teoreticky to možné je. Svozy odpadů, za šesté si dáme kreativní činnost. Jo? Protože málo platné kovy pořád jsou strategický materiál. A mimochodem, poslední hádanka, tak vás nechám bejt, kdo z vás má doma uran jako kov? Můj oblíbený. Takže jsem se tvářil nedůvěřivě. A přitom vy ho máte, já to vím. No jo. Vy ani nevíte, jak jste bohatý, všichni. Každý z vás. Strašně moc. Já mám doma taky uran. Flešna taky. Michal Jovič taky. Anička taky. No jo, já tě vidím a máš doma uran. Teď to všichni vidí. Všichni ho v sobě máte. Všichni ho máte v sobě. Nejenom, že máte, každý dospělý člověk, to je taková zajímavost, každý dospělý člověk má v sobě 6 až 8 gramů železa. To znamená, každý z vás má v sobě materiálu dost na to, aby z vás vyrobili jeden hřebík. Ještě pár takových leskůzí a můžeme si postavit chatu. Ale rovnou vám říkám, že ta těžba je fakt osem. Stejně tak obsahujete řadu dalších jiných kovů a mezi nimi je právě i uran. Je to samozřejmě stokové množství, ale je tam. Stejně tak máte v sobě zlato, které je skoro okolností jeden z nejrozšířenějších prvků na Země, kovy to je úplně všude, ve vzduchu, ve vodě, ve vás, a i v kolegovi. Včetně uran. Ten jsme neřekli. Ten nerecyklujte. Tak. Proč bychom měli tyhle ty místa znát? Je to z toho důvodu, že vy můžete využít všechny, ale každé má linko jinak. Každé má určité výhody, určité nevýhody pro vás. Jo, ještě, aby jsme pro úplnost můžeme dát oficiální výkup drahých kovů. No, zlato, stříbro. Jo?
Vy totiž někde můžete recyklovat efektivně jenom něco. Třeba, když přijdete do sběrných surovin, kohošrotu, s tímhle, tak vás vyhodí. Jo, stalo se, že? Jo, už tam někteří možná tu zkušenost máte. Stejně tak, pokud přijdete do sběrných surovin, kohošrotu, s tímto, tak vás taky vyhodí, že jo? A pod, jak si... zvýší vaši frustraci nad tím, že jako co si s tím mám pro boha počít. S bateriem je to celkem podobné. A proto je dobré vědět, když se chci zbavit baterií například, tak na baterie existuje řada sběrných míst. Jo? Tam je opravdu dobré dávat, protože tam si je vyzvednou specializované firmy, které mají technologie a linky na to, aby tu baterii správně rozebrali, správně zrecyklovali, vrátili do oběhu. Nikam jinam ta baterie nepatří. Tu nemůžete dát nikam jinam. Ani jako umění ji nepoužívejte, prosím vás. Stejně to nebude, to bude na počku. Jo? Když máte tyhle ty zbytky hliníku, taky. Jo? Pro ně je to nezajímavé, protože za prvý, abyste toho nazbírali dost, tak byste museli těch vyburtů opravdu pořádat hodně. Musel by vyburtový festival proběhnout. A stejně by vás tím poslali k šípku. Tenhle ten právě drobný domácí odpad vůbec tu nevýhodu má. Proto nejlepší místo, nebo nejvhodnější místo pro vás jako běžného jednotlivce je bod 2, sběrný dvůr. Sběrný dvůr je povinen od vás ten kov převzít. Nic za něj nedostanete, ale vezmu si od vás všechno. Můžete tam nechat elektroodpad, jakýkoliv elektroodpad, kabely, desky, tištěný spoje, cokoliv vás doma napadne, ty tam můžete nechat. Nemusíte to třídit, což je taky výhoda, pokud nejste zrovna zapálený metalurg a máte prostě doma hromadu nějakých kovů a nechcete to třídit podle této tabulky, protože horný psychopat, on to zná, ale já ne, nebo radši kytičky, čmeláčky a tak dále. Přinesete to do sběrného dvora, tam jim to dáte do kontejneru číslo 4, 6, 8, 12 a oni už si to rozstříží. Oni vidí na to. Jo? To je pro vás asi cesta nejmenšího odporu. Kontejnery nebývají všude. Jejich počet se zvyšuje, to je dobré, ale nebývají všude. Jo? A taky tam neberou všechno. Já jsem se to schválně fotil včera a ve skutečnosti do tohoto kontejneru můžete dát pouze konzervy od potravin, plechovky a nápojové obaly, kovové kanistry. Už vidím, jak to nejlepší kanistr tím kulatým otvorem. A drobný kovový odpad, nic víc. Čili to vám nic moc nepomůže. Stejně musíte pak jít ještě někam jinam. Jo? Opět varianta sběrný dvůr. Sběrná místa jsou dobrá, protože tam můžete nechávat žárovky, svítidla, baterie, všechny. Jo? Někde chtějí jenom litiové, jo? K tomu se dostane. Ale bylo by fajn tam nechávat všechny. Svozy odpadu, jak jsme si řekli, fungují spíš na menších městech, zaplať pánbu za ty dary, pokud vím, když tak mě opravte, slečno. Měli by brát taky všechno, veškerý kovy. A pak se s tím poradit. No a pak vám zbývá kreativní činnost a safina, která vykupuje drahé kovy, jako je zlato, stříbro a tak dále. Když už nechcete nosit žádný šperky nebo kulavičce nebo tak něco, chcete se toho zbavit, odnesete to do safiny, ta vás vykoupí, nejdáte to penízky a tím končí. Dotazy? Děkuji za dotaz, pokud vím, tak ne. A protože z nějakého záhadného důvodu, respektive, velice málo lidí se tím tříděným kovů zabývá. Jo? Ono, vlastně, pokud já vím, tak celé tohle hnutí vzniklo na problematice přehlcení světa plasty. Takže se začala strašná spousta lidí zabývat plasty, až teďka postupně se dostáváme ke kovům, které jsou neméně důležité. Byť jsou 100% recyklovatelné, tak samozřejmě pokud je chceme získat, potřebujeme využívat nějaké přírodní zdroje, ty nejsou nevyčerpatelné, takže budeme muset víc a víc kovy recyklovat. Já jsem již absolvovala diskuzi s ministerstvem životního prostředí, kde jejich argumentace byla, že v České republice se vypije výrazně méně toho piva nebo nápojů v těch hliníkových plechovkách, než
řešit, protože toho jako je taky úplně málo. Takže není potřeba dělat separátní běžní ty třídění. Tak to je pravda. To vás lakovali. Prosím vás, základní premisa, za který můžete vycházet všichni, kovy jsou drahé, tečka. Záleží jenom od množství. Vy jste říkala, že si asi nebudete z telefonu vyšťourávat zlato, který tam je. No to dá rozum. Ani vy, ani já, ani vy, nikdo. Ale jsou lidi, kteří se tím zabývají. Kdo z vás, zeptám se, čímž se dostáváme k elektroodpadu, kdo z vás by šel jen tak po ulici a někomu toho tam potká, věnoval svoje zlato nebo stříbro? V kabelu možná. Jo, jasně, v kabelu asi jo. Udělal byste to někdo? Ale vy to asi děláte. Všichni. A možná to ještě dělat budete. Ve skutečnosti každý z vás si někdy dal na nějaký sběrný místo nějakou elektroniku, nebo baterii, nebo starý telefon, tak vlastně věnoval svoje drahé kovy někomu jinému. Na jednu stranu je to bohulibá myšlenka samozřejmě, protože ty kovy se zrecyklují dál. Ale na druhou stranu firmě, která se zabývá recyklací těchto kovů, podstatě dáváte do ruky drahé kovy. A firma, která zpracovává elektroodpad, tak dělá to, že ho třídí na drahé kovy, jako je právě zlato, stříbro, palladium, platina, no a ten zbytek aušus. A následně ta firma ty drahé kovy prodává jako jakýkoliv důl na drahé kovy dál. A na tom bohatne. Což z vás všech dělá takový malý hutníci? To jste nevěděli, že jo? Ale je mi líto, Piráti jsou transparentní strana, takže jsem tady o to, abych vám řekl pravdu. Na jednu stranu je dobré to vědět, na druhou stranu netrapte se tím, protože, jak jsem říkal, není ve vašich silách, ani vašich, ani mých, tento odpad efektivně zpracovat tak, aby vy jste z toho ty drahý kovy efektivně dostali. Jo? Takže v tomhle případě ta technologie není, ta technologie stojí miliardy, a je někde postavená za Prahou a tam se tím hoši zabývají, ale ve vašich silách to není, takže uděláme nejvíc, když to opravdu budeme dávat na ty správní sběrný místa. Samozřejmě. Děkuji za dotaz. Je to přesně o tom množství. Pokud budete mít jeden hřebík, tak s ním nepůjdete do sběrných surovin, protože vám ho nevezmou, nikdy nedostanete. Pokud těch hřebíků budete mít plnou vanu, bude to řádově 200 kg oceli, a za 200 kg oceli už dostanete 700 korun. A to už se nikomu vyplatí zpracovat. Jo? To je právě to, jde o to množství. Pokud by firma, která zpracovala elektroodpad, měla na dispozici jeden mobilní telefon, nebo dva, nebo čtyři, 100, to je jedno, tak by se jí nevyplatilo stavět fabriku za miliardy, která by pět dlouho. Aby to zpracovávala, ale ve chvíli, kdy si zajistí odbyt, to znamená vytvoří ta sběrná místa, rozšíří osvětu a všichni vlastně pracujeme na tom, aby dostává neustále ten, tak už se to vyplatí v tom objemu zpracovat. Jo? Je to otázka objemu. Pokud bychom důsledně opravdu sbírali i toto, důsledně, my tady všichni, jak tu sedíme, třeba rok, no tak tu místnost naplníme tím hliníkem. A to už je zajímavé množství, který se opravdu vyplatí pracovat. A ta energetická náročnost na recyklaci není až tak rozdílná oproti energetické náročnosti výroby z rud v případě kovů. Takže se to vyplatí.